Nazdar lidi, vítám vás u mého videa, tentokrát to bude z hry Army Force Online a bude to na střílečko a teď si půjdeme na server Room 1184. To je jedno. No, tak se podíváme na něj. Podíváme se, co je na tom serveru. Co to je? Jdem na ty sráčky. Tak jo. Co to je? Hele. A skoro a hele, já mám luku, jo. Jsem na téhle hře hrozně moc dlouho nebyl a... Co to bylo? Tak jo. Já mám na prdel. Ale tamhle. Co to? Já nic nevidím. To je můj. Je to 7-7 a máme na to poslední 1,5 minuty, tak to musíme vyrovnat. A hele. Páně se ho trefíme. Skoro. Oh shit. Oh no. Já jsem myslel, že neprostřelil, jo. Já jsem asi byl moc blízko toho plotu. Moc. Nechoď mou cestou. Headshot. Kdo se mi dal fakt headshot? Jo, tak. Shit. Sakra, musím přebět. Jo. Video o 2 body a mám jenom 8 HP, takže fuck you. Hlavně musíme zničit. Sráči. Mě zabil tady nikdy to. A jo, fakt nezabil. Příště se na ní vezmu nějakou kolíčkovou sniperku. Třeba jako toto. Vidím někoho. Budeme ostřelovači. Nebo půjdeme tady na tuhle věžičku a budeme pěkně odstřelovat. Si pak nakakají do kalhot. A budu si říkat. Pěkný. Už jsme skoro vyhráli. Tak když tam je 31, 7, 5, tady je, já jsem jenom 14, no a pak tam jsou 14, 2 a kdybyste se dívali, proč se jmenuje Debelek 1, 2, 3, tak už jsem fakt neměl žádný nápady, protože všechny jména snad už byly obsazeny. Jsem hledal takový jména, který byste ani nevěřil, že je hledám a... Zašmrt! Shit! Dobrý. Hebni v pekle. Hebni v pekle, to je pěkný. No, jak dlouho už nahrávám. Nevím. Pojďte mi. Ach jo. Oh no! Ten, kdo mě zabil. Ten, koho jsem zabil já. Zabilo i mě. Půjdeme přímo tam na to místo. Sakra, kdo na mě bržat střelí? Jsem tady na tuhle věžičku, na kterou jsme chtěli vylízt minule, ale bohužel jsme nemohli vylízt. A nebo já vím, kam pojedem. Aha, tady na to. Toto. Ale musíme se na to dostat fakt hodně divným způsobem. Fakt, já se celek, tyjo. Nebo půjdem tam nahoru snad.
Padni! No. Budeme nahoře, poslední patro, poslední a jsme tady. Ach jo, kde jsou? Tam jsem. Fuck! Já jsem viděla, že na mě míříte. Jen stůj. Píc! Dobrý den. Přeji vám dobrý večer. Vých snech ohánku. Oh. Shit! To bychom asi neudělali. Ježiš, ty sluchátka jsou tak těsný, ty. Úplně cítím, jak jim praská hlava. Tak kde pak jste? Jen se ukažte, já vám neublížím. Vždycky, když někdo vystřelí, tak mám strach, že to míří na mě, ty. Jen se ukáž. Ne! Jsem vůbec neviděl, odkud střílí. To, ne mě. Co to bylo? Ne! Poslední 1,5 minuty. Tak to jsem zvládne. Co to bylo? Ježišimaria. 70. Mě před někdo střílí. Ale už ne. Snad vyhrajeme, no, když vedeme o 1 bod. O 0 bodu. Na to si vezmeme. Oh shit. Tamhle seš, pojď k táčkovi. Skoro. No, úplně mimo. Radši se budu hejbat, já nevím. Na mě někdo střílíte. Jo, střílí na mě někdo. Tak to jsem neměl dělat. Sakra, vede o 3 body. Pojď k táčkovi. Vedou pořád o 3 body. To je pořád zgybá. Ukaž. Já jsem umřel jen 3krát a dvojky zemřela 6krát. No tak se máš čemu díky, když tady mám sami dvojky. No. Sakra. Tyjo. No tak to je super. Já bych to třeba kamaráda. A půjdeme nějaký jiný, ty jsou hodně přesilé. Uděláme si ještě 2 kola a budeme končit, kolik nahrávám, ukaž, 8 minut. Rum Kuba. Tak jo, opět jsem tady, zase mě vyrušil ten brácha, ale opět jdeme hrát a už mě prosím nevyruš, díky. No a... Taková malá přesila, to nevadí. Hysráči! Hebnou v pekle. Oh shit. Headshot. Vedeme o 6 bodů. No to neprojedem. Fuck you. Sakra. Storm 1971. Teď mu to se opletíme. Shit! Storm 1971. Yeah. Já jsem do tyhle Shit! Storm 1971. Teď už nás 100% nezabijou. Au! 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 Hezmě.
Shit! Ty vole, střílí on na mě asi 3! Pomoc! Jakže ten řev vůbec neslyším, tak musím asi řevat tak trošku, no. Kde seš? Shit! Střílel do země ten idiot. A jo, no, teď můžeme střelit bazukou, určitě tam někde bude. A daj tímhle. Já jsem ho zabil. A to jsem ani nechtěl. Takže teď zabijem to za tím autem. Shit. Překvapím ho. Ne, prosím, nezabijej mě. Fuck you! Hej, přímo vedle mě, za mnou, nějak tak. Teď ti to oplatíme. Pic! Teď už musím vylízt na ten žebřík, prosím tě. Skláně. Asi ne. Shit! Shit! Tak to jo! Sice lek. Já jsem se posral. Sráči! Ne, blbej autobus, nebo co to je? Bože. Kolikrát jsem umřel. Aspoň nejsem... Nemá nejvíc umrtí, jeden borec má 16, to je... Ty vole, si máš prdel! Ty vole. Hebni! Ne, vedle. Hebni! Opět vedle. Hebni! Fuck you! Mě to nebaví. Promiň, kámo. Shit! Proč já? Proč? Mám už 12 umrtí. Sráči! Sakra, nechci nic psat. Ne, jo, dobrý už. Proč mám tohle idiotsko? Shit, kde seš? Tamhle. Má takovou šítskou zbraň. Fuck! Ty vole. Ještě 30 sekund, ale asi prohrajem. To jsem měl dělat. Fuj je to. Tak teď vás setřu. Dobrý den vám přeji. Sakra, já se ani neumím trefit do nějakého idiota. Hebni, ty vole. Ty vole, to není možný už. Ach bože. Tak to by bylo pro tenhle díl všecko. A to jsem level 12 a užil jsem asi 30krát, takže zdarec.